Jeď. Halo, volám tady věštkyně, potřebuji informaci. Musíte mluvit víc na hlas, tady vás špatně slyšíme, jak tam jezdí auta. Potřebuji vědět, kdo vyhraje euro. V Řecku hlásili, že krachujou, prej drachma se vrátí. Fotbalové euro. Česká republika! Republika Čeká! No tož mi. Haló? Jste tam? Haló, voláme Řecko a Rusko. Já mám hlad, naschle.